się cały lud. I obóz rozbijano. W obłoku swoją obecność manifestował. Estrella, lo más importante, lo que nos interesa más como deportista es cómo está de la lesión en la mano izquierda que le impidió Geniální záležitost, kdy člověk stane z postele, přijde k výtahu, sede z druhého patra do přízemí. A přízemí je prosím zahradní restaurace, u který je bazén, takže opravdu tak člověk sede k bazénu a všechno. Dá se tam skvělou ten mít. Tam jsou lidi práška, úzervy, posledná srkávice, tak. A kdybych se rozhodl, že moře je tak, tak to mám přímo od toho bazénu nebo si zahradní restaurace, to mám 20 kroků na pláž, na přízemí.